se ještě hejbe ten pavouk? Hejbe nohou? Tak jo, odnesíš si ho, já to nebudu natáčet 2 hodiny. Nestíhám. Ale že vždycky zastaví, odběhne a lítá jako magor do kolečka a pak se pro něj vrátí, pro toho pavouka. Tak co, kam s ním jdeš? A lítací mravenec je co? Nějaká královna nebo co? Vypadá to jako mravenec, já vím, jestli to je mravenec. Ne, to není mravenec. To je nějaký brouk. Já ho nevemu takhle zblízka, ho není vidět. Normálně skáče jak blecha. Utíká. Už ho